Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucie Šafářová. Šafářová, kdyby to náhodou někdo nevěděl, jedna z našich nejlepších tenistek naší tenisové éry za poslední 20 let. Dobrý večer. Dobrý večer. Nejlepší jste byla v tom žebříčku čtvrtá, pátá nebo tak, že jo? Prosím vás, co jste teď říkala, jak ta naše tenistka... Kája Muchová. Muchová. No. Jak v tom finále byl na ní matchball a ona to nakonec vyhrála, ale to vy znáte, že jo? No, tak... Tady se dokud nepadne poslední míč, tak se to dá vždycky otočit a naopak někdy je to... No já to znám, já jsem ten, co vyhrával na matchball a pak to prohrál. Já jsem ten z druhé strany. Ale je to obecně takový turbulentní život dost. Turbulentní život? No, to vím, tak to je hrozný a ono asi dneska ještě se možná to zhoršilo, třeba ty cestování a tak jsou s tím covidem to bylo krutý, že ještě byli zavřený na těch hotelech, v těch karanténách. V Austrálii třeba 2 týdny v hotelu v jednom pokoji trénovali o zeď. No tak někteří lidi v jednom pokoji bydlejí celý život, tak... Ale můžete vyjít ven, oni nemohli vyjít ven. Já vím, no to je... Ne, ale myslím celkově, ta doprava je taková teď je to živelná. Že jo? Já jsem ještě zažila zlatý časy, no, když to tak vezmu. No a dneska je plno lidí všude a je to ohromný firmol. No ale prosím vás, já třeba, když někam letím dál, tak pak potřebuju ležet tak týden, jako savec, který byl přestěhovaný, než se z toho zpamatuju. A říkal jsem si, jak to jste dělali a děláte vy, když jste tam přiletěli a druhý den se hrálo, nebo třetí den, nebo? Tak záleží, kam letíte. Když se letí do Austrálie, tak letíte třeba týden dopředu a tam jsou ještě přípravný turné. No to je do Austrálie, no ale když letíte do Severní Ameriky? Tak stane se vám třeba, se stane, že jste na jednom turnaji do konce, no a další turnaj začíná v pondělí, takže přiletíte. Už se mě stalo dokonce, že jsme hráli Fed Cup ve Španělsku, no. Musela jsem se přes noc přesunout do Dohy a tam jsem hned šla na kurt a hrála. No ale tak to jako bych měl problém, jak tam bloudil po kurtu? Pár kafiček. Pár kafiček, no. No to zbývá. No ne, ale to pro toho sportovce, ty kafíčka, to není dobrý, ne, před tím zápasem, no co se dá dělat? No a prosím vás, tak není to dlouho, před pár dny tady byl váš pan manžel, slavný tenisový hokejista, se chtěl říct. Slavnej, tenis ho učím teď já. Slavný český hokejista. Ale já jsem si říkal, že pro vás musí být ideální manžel, on je jako spořádaný, to je na něm vidět, čo? Je skvělý. Je skvělý. No, ale já jsem teď mluvil o něčem jiným. Že je takový pořádný. On je hodně pořádný. No, což u chlapa je velmi vzácný. To... Já bych si toho měla vážit, že? Tenhle výskyt jako není. A to na něm je vidět, on je takový jako celý řádný. A taky není tak moc doma mluvný. Komínky v těch skvělých. Dělá doma komínky, jo. Ježiš, to bych zešílel, no. A... No, ale tak vy musíte být taky pořádná, protože pořádný terorizují ostatní k pořádku. Já jsem pořádná skoro všude, kromě auta. Kromě auta? Tam mě to nejde. No to zná, to se proměňuje v takovej odpadkovej jako koš. No. Skočím do toho auta, teď ty děti, teď ty křupky tam jedí a teď to odhazujou a dneska jsem říkala, že bychom mohli jet mým autem a on mě řekl, že v žádném případě. Ne, jemu se to zdá hygienicky závadný. No a teď vy, jak jste ta sportovní dvojice, tak jsem koukal, že máte ty svoje, vy furt soutěžíte dál trošku, že jo? No, a na všechno si děláte to stříhání. Vy říkáte, že vám to jde teďko nějak líp, než... Teďka jsem zase vyhrála. Zase? Oliver má teďka ten mladší, ten roční, má takový to období, kdy prostě to je úplně všude. Je to jako na něm, na zemi, okolo té židličky. A ta židlička jako třeba teď byla rajská, jsem dělala, tak to bylo jako fakt všude a vyhrála jsem jako to umývání ty židličky. Jo, vy jste vyhrála, že umýval manžel? Jo. No tak o to bych si vůbec nestříhal. On nechtěl. No to ne. A já jsem ho donutila. To bych místo toho neudělal tohle. Říkal, že nechce, ale pak jsem ho vyhecovala. Jo. Že už jako hodněkrát prohrál, tak jsem říkala, to musíš zlomit, ne? Prostě jsem ho tak... Jo, a věděla jste, jak ho dostat k židličce pěkně. No a teď si představte, že nejen, že prohrál, ale ještě musí mít tu židli, že jo? To je docela krutý. Ale vy asi to umíte o fous později, než on, ne? Tak. Ne, mám asi štěstí. No, no. Možná... To bude o fousek. Tam stačí setina vteřiny a je vyhráno, že? Ne, abyste mu to poradil. Aby se to pak nezvrhlo
To on ví, no ale tak on jak je celý přesný takový a precizní, tak to dělá na ten pokyn a vymazaně. Ale co jsi tam dal, papír, ale... tak nám. No, oni umejí koupelnu. Ale je to dobrá metoda, jak jako manžela vlastně trošku ochočit, tak ho dáme si, kdo bude. No a ještě je hrozný, že člověk prohrává a ještě pak všechno musí dělat. No. To je docela krutý, ale abyste to jako tenisky taky dělali tohle? No u sítě, no, než se házelo tou mincí, když už pak jsou ty velký je zápasy, dřív. Tak já to mám vlastně natrénovaný. Jo, vy to máte natrénovaný. No a tak vy ho učíte tenis teďko? Snažím se. Jo. A on vás hokej? Moc ne. Ne? Tak ten tenis to vás baví, ne? Tak pro ně je to super doplňkový. Tak on celý den prohrává tohle, pak ho ponižujete na tenise a pak si jde lehnout. No jako, buďte ráda, to máte vzácnýho manžela, no. Já mám hodnýho manžela. No, to jste měla štěstí teda. No, a jaký to je, když vlastně to, pak vždycky ten sport rychle skončí, jako pocitově, ne? Když jako prostě se ten hráč rozhodne, tak příští sezónu už ne. Tak, no. Tak najednou to musí být docela prázdno. Tak já musím říct, že já jsem jako za tu kariéru potom ke konci už měla hodně problémy se zdravím, takže... No vy jste hrála dlouho, že jo? Jo, dá se říct, jo. No. A takže potom už to bylo takový, že jsem věděla, že tu výkonnost nejsem schopná držet na tom nejvyšším levelu svým. A takže jsem si dala takový jako jeden rok, kdy jsem věděla, nikdy člověk neví, že už to je ten poslední, ale s každým tím turnajem, který mám ráda, jsem se tak jako hezky loučila, takže jo. Vnitřně. Nikomu jo. Jsem to neříkala, ale vnitřně jsem se tak jako všude hezky rozloučila. Takže... No a o tenise dál, to si hrajete jenom tak rekreačně, teda nebo s manželem, a když prohraje, tak zase musí něco dělat, ne? Na tenise ne. Ne. To máme daný, že hokej a tenis je jako vyloučený z těch disciplín. Z těch disciplín, jo. A prosím vás, můžete se to, co všechno se stříhá? Mě zajímalo. Tak úklid. Co přijde, no. Co přijde? Mm. Aha. Uspávání dětí. Uspávání dětí. Mm. A jak je uspáváte, že jim říkáte pohádku, nebo lehnete si vedle? Jak kdo? On má jiný styl než já. Já čtu ty pohádky, ty knížky a... Já jsem jim vždycky ukazoval, jak se spí. To znám. Podívej, takhle si dáš ručičky a takhle dadáš. Tak je vidět, že máte 4 děti, tak jste zkušenej. No tak já jsem všechny tak úplně nevychovával. Tam externistu. Ale 3 víceméně, jo, no. Ne, ale tak tohle je zajímavá metoda vlastně, takovou hrou zotročit manžela je dobrý nápad, že to si střihneme a on chudák se tak... Zase tak často nestříhne. Ne, že on se soustředí chudák na tohle, no a pak nanosí někam brambory a tak, protože prohrál. A že byste trénovala tenis, o tom jste uvažovala? Tak asi... Těch zkušeností mám hodně. No to máte, no. Takže... A taky by vás respektovali ty žáci, že jo? Snad, ano. No, a tak o tom uvažujete? Tak možná předat někomu zkušenosti by mě asi bavilo, ale muselo by to mít smysl, protože s tím tenisem se hodně cestuje. Člověk by tam s tím hráčem měl být aspoň nějaký týdny a já teď jakoby s těma dvouma malýma dětma na to nemám úplně prostor. Takže třeba v budoucnu by to bylo hezký. No ale vy jste byla taková disciplinovaná, vy jste nikdy moc neřádila na kurtu nebo neházela raketama. Já jsem byla od tatínka tak... Jako vycepovaná, no. Malička. Jsem nesměla házet raketou. Becker taky jako přece ne. Prosím? Becker taky říkal přece, jak hodil jednou raketou v dětství a ten otec... No, takže já jsem za celou kariéru jsem zlomila 3 rakety, což je na tenistu jako hodně málo. Někdo láme třeba 50-60 za rok. No to, no. Já s tím třískal, co to šlo. Ale i ten tenis se mění, ne? Údery. Zrychluje se to pořád. Zrychluje. A jako... A tak asi jako všechny sporty, pořád to jde dopředu a jakoby materiály se mění. A... Oni mají hroznou sílu, čím dál tím víc? Už to není jenom jako o tenise, musíte mít dobrou kondici, i hodně na psychice se pracuje, takže je to takový jako... Vlastně všechno musíte mít perfektní, pokud chcete být v té špičce. A vy jste měla taky svůj tým, ne? Já jsem měla takový malej tým. Malej? Malej je kolik? Já jsem, no malej jenom já a trenér tenisový. To je velmi malej tým. Jako kondičního jsem samozřejmě měla, ale ten se mnou necestoval. Někdo teďka se je běžný, že cestujete s tenisovým trenérem, kondičním trenérem.
fyzioterapeutem, psychologem. Takže... Faráře bych si vzal taky se. Kdyby mě bylo blbě nebo něco, tak... No teďka, kdybych se chtěla vracet, tak bych musela mít dvě babysitky. Jo, no, to je pravda. Ale oni taky asi se to liší, Američani asi mají víc lidí, ne? Tak záleží, jaký máte ten budget, no, kolik máte peněz no, na to bude, ten tým, to stojí všechno peníze, ne, ale celkově tak Američani bych tipnul, že dají přednost tomu mít hodně lidí a specialistů, víc než Evropani, ale nevím, no. Záleží to... No a když hrajete, když jste hrála třeba se špičkovým tenistou mužem? To se nedá moc porovnávat. Ne? No, oni prostě jako mají daleko větší ten fyzický fond a jako... Je to hrozný. Pro ženy super mít sparring partnera muže, který hrával, protože jim strašně jakoby zvedá kvalitu hry. Že zvedá. A že tím, že hrával, tak už je takový malinko slabší. No. Takže je tak akorát no, pro tu ženu. No, jo. No, ale a pak ta psychika, tak vy jste s tím neměla moc problém, nebo vy jste nepůsobila nikdy dojmem, že jste ta hráčka, co se rozsype, protože některý se rozsypou, že psychicky. No to vy jste nikdy nebyla. No, tak taky jsem jako byla nervózní. Nebo tak... těžce nesla něco, no ale nebyla jste taková tahle ta, co háže raketou, nebo je vidět, že se vsteká hodně, nebo nadává. Jsem to tak víc držela v sobě, ty emoce. No. Pak jste měla zdravotní problémy nějaký, že jo, co jste to měla? No, tak já jsem vlastně onemocněla, jsem čekala 12 let, než jsem se dostala do světové desítky. Já vím, že jste hrála hrozně dlouho. No, dlouho jsem se tam škrábala, než jsem si vlastně naplnila tak nějak ten sen a potom, když se mě podařilo vlastně finále French Open, což finále Grand Slamu pro tenistu je to nejvíc, no, co se mu může podařit, tak jsem pak hned krátce na to dostala nějakou bakteriální infekci. My jak hodně cestujeme, tak... A to se chytlo v letadle nebo co? Těžko říct. No, těžko... nikdo mě do dneška neřekl, co to jako bylo. A oni to vím, že psali, že to vlastně nevědí, co vám je nebo no, co, že? Takže jsem byla jako v nemocnici nějakou dobu a potom a co vám bylo, jako vám bylo špatně? No, ne, já jsem, jakoby, byl to jako typu angíny, něco, ale obrovský jako záněty v těle a to, takže, ale to jsem jako doléčila, ale na to mě pak začala reaktivní artritída, takže vlastně jsem se jako vrátila, ještě jsem se dostala na Masters tenisový ten rok, protože jsem se tam kvalifikovala žebříčkem a tam mě vlastně začaly všude bolesti všech kloubů po těle a dostalo se to až do stádia, že jsem nebyla schopná jít více jít schody a... Prosím, opravdu? A jsem jenom ležela doma, což bylo pro mě hrozný. No my tady s kolegyní Mihulovou ležíme jako preventivně, aby nás tohle nechytlo, tak radši ležíme. A taky si hlídám, abych byl přikrytý, abych mě něco nevofouklo. Tak jsem na sebe asi měla dávat větší pozor. Větší pozor. Já chodím jak jelen po schodech. Dobrý. Ne, ale já vím, že se to psalo tenkrát, že to bylo takový dramatický tím, že to bylo nejasný, že jo? No a tak vlastně, a pak jste teda už toho nechala? Ne, pak jsem jakoby, tohle mě trvalo celkem dlouhou dobu, než, no, než jsem se z toho dostala a pak jsem se vrátila, ale tak nějak furt s tou imunitou jsem měla problémy, takže už to nebylo takový, no. No. Ale jako... Byla to krásná kariéra, asi nemocná. No to bych řekl, no to byla krásná kariéra, ale je pravda, že to mělo takový tajemný nádech, že se neví, co je šafářový nebo co. No, tak... A ona teda, když se tam člověk takhle propracuje po těch letech, jak říkáte, tak je to taková zkouška taky psychiky, jestli si to člověk umí uvědomit, že i tak je to úspěch a není třeba... Já si myslím, že, nebo aspoň budu mluvit za sebe, že jsem si za tu kariéru v té kariéře jako neuvědomila, jaký úspěchy se mě třeba povedly, nebo do určité míry, protože ten tenista vlastně skončí turnaj a hned začíná další týden, další a další a další. A takhle třeba jsme byli s Bárou Strýcou na olympiádě, vyhráli jsme jako bronz a teď všichni tam ty sportovci slavili a teď se fotili a tamto a zůstávali tam vlastně ještě další týden a pak letěli do toho Česka, to jako oslavit se všema těma lidma a my jsme letěli druhý den do Cincinnati a teď jsem se tam v pondělí objevila jako na kurtě a teď jsem tam prohrála ten zápas v prvním kole, protože jsem byla strašně unavá, protože jsme letěli hned z toho Ria. No a vlastně najednou člověk byl, seděl v té šetně a byl smutný. Říkám, já jsem tady minulý týden vlastně dokázala něco úžasného a teď jsem smutná. No, takže ono to tak nějak, ten tenisový život hrozně rychle ubíhá a furt má člověk něco před sebou. A nezastaví se to? Když jsem skončila, tak jsem si tak jako řekla, no bylo to hezký. Bylo to, no to bych řekl. Lucie Šafářová!